Ahoj, moje jméno je Bára a vítám vás u nejnovější bonusové epizody podcastu Neplecha ukončena, ve kterém rozebíráme knihy o Harrym Potterovi tak dopodrobna, že na úplném konci nezůstane jediný neotočený list. Tak, jestli jste měla nějaký velký fanouškovský rest, co se Harryho Pottera týče, tak to rozhodně byla návštěva studií v Londýně. Ano, slyšíte dobře, já jsem tam teď byla poprvé. A je to o to ostudnější, že v Londýně jako takovém jsem už byla tolikrát, že to ani nespočítám. Mám ho docela, bych řekla, prochozený, dopodrobna, vyznám se tam, ale ve studiích jsem nikdy nebyla. Jak se to stalo, ptáte se možná. Myslím si, že to je tím, že já jsem spíš takový spontánní cestovatel a z představy, že si kupuju někam lístky 3 měsíce dopředu, což teda do těch studií je nutnost, aniž bych měla nějakou jistotu, že opravdu v tu dobu poletím. Dřív jsem tu jistotu neměla třeba kvůli zkouškovému, kvůli možnému nedostatku financí nebo tak něco. Dneska je to spíš kvůli náhlým horečkám, nudlím, zánětům čehokoliv, ať už u dítěte nebo u mě samotné, protože to toho dítěte neustále chytám. Takže každopádně momentálně mě nějaké plánování cest několik měsíců dopředu spíš děsí. Zároveň zrovna do Londýna se dá letět opravdu na základě úplně náhlého popudu. Jo? Ty letenky z Brna, částečně i z Prahy, bývají extrémně levné. Teď už teda méně než dřív, ale stále se ještě pohybují v těch nižších hranicích ceny letenek. Takže pokud máte pas, tak vám nic nebrání tomu si koupit letenky v pátek a letět v sobotu. Ale to potom ze studii ostrouháte. A to je přesně důvod, proč já jsem tam vlastně doteď nebyla, protože jsem vždycky letěla takhle na poslední chvíli. Zpětně jsem samozřejmě ráda, že jsem se k tomu nikdy předtím nedokopala, protože teďka pro podcast mě ta návštěva zajímala ještě podstatně víc, měla to úplně jinou šťávu, spoustu času jsem strávila prostě jenom dokumentováním toho všeho, co kolem sebe vidím a měla jsem vlastně radost, že tady tu cestu můžu podniknout i jako částečně pracovně. A taky samozřejmě jsem měla radost z toho, že z toho potom může vzniknout tady ta epizoda, ve které jsem toho všeho ještě plná, té návštěvy a hlavně ve které si to ještě všechno pamatuju. To je, řekla bych, zásadní. Já bych začala nějakými praktickými informacemi, tedy popisem toho, jak jsem se do těch studií dostala. Velmi polopaticky popíšu můj postup. Ti z vás, kteří už ve studiích byli, a vím, že vás je spousta, možná dokonce většina tady, tak mi doufám odpustí nebo si třeba přeskočí o kus dál k tomu, co je zajímá. Způsobů, jak se do studií dostat, je celá řada. Pro neskušené cestovatele bude asi nejjednodušší, ale zároveň časově nejvíc náročné a finančně nejvíc náročné volit variantu organizovaného autobusového zájezdu, který vás doveze až na místo, kde se vám o všechno postarají. To je jedna varianta. Potom můžete jít cestou nějaké zprostředkovací agentury. U nás tohle to dělá třeba Travel Circus, který zmiňuji, protože jsem s nimi takhle byla na výstavě ve Vídni a můžu potvrdit, že to je funkční a relativně dostupná varianta. Přes tu agenturu vám koupí ubytování v Londýně, vstup do studií, dopravu do těch studií a na vás je dostat se do samotného Londýna, jakkoliv chcete, autobusem, autem, letadlem, co potřebujete. Tohle je podle mě super varianta pro lidi, kteří si nejsou jistí, jak se pohybovat přes Londýn, jak si třeba zabukovat ty lístky, neumí anglicky, ale zároveň nechtějí jít cestou té klasické zájezdové skupiny. Já jsem nezvolila ani jednu tady z těch variant, vzhledem k tomu, že v Británii se dorozumím, že Londýn znám, tak jsme všechno kupovali přímo u zdroje. Pokud jste zvyklí cestovat, určitě si myslím, že tohle je nejlepší možnost, kterou vám můžu doporučit. Nejprve jsme kupovali letenky, tady je ten zádrhel, protože vy ty letenky musíte koupit opravdu už 2 až 3 měsíce dopředu a až poté, co se ujistíte, že v těch studiích ještě na dny, kdy v tom městě budete, je volno. Jo? Takže vždycky doporučuji kupovat zároveň letenky a zároveň vstup do studií a ověřit si, že oboje dvoje je ještě k dispozici, než to koupíte. My jsme teda konkrétně letěli s Ryanairem z Prahy, pouze s příručákem a letenky nás stály 1900 korun za osobu, což je docela dost. Kdo má možnost letět z Brna, nejspíš ušetří. Kdyby vás zajímalo, proč mluvím v množném čísle, tak asi uvedu, že ten výlet do Londýna byl společný, rodinný, takže se mnou letěl i můj muž a naše dcera, jenom pro kontext. Ono by to jinak asi nedávalo smysl. Po koupi letenek jsem ten stejný den hnedka koupila i vstupenky právě do studií, protože jsem chtěla mít jistotu, že nebudou vyprodané ranní termíny. Já jsem se dočetla, že lepší je do studií jet hnedka ráno na ty první sloty časové, protože má člověk potom víc času na tu prohlídku. Souhlasím s tím a zároveň za mě bylo fajn i to, že jsme byli úplně první skupina a tím pádem tam před námi nikdo nebyl a my jsme vždycky chodili do prázdných místností, což se vám podle mě později už nepoštěstí. Funguje to tak, že vy si koupíte lístek na nějaký konkrétní čas, v ten čas musíte tu prohlídku začít, ale zbytek dne už se tam touláte, jak chcete,
směrem kupředu, většina lidí se asi nevrací, nebo nevím, jestli někdo má potřebu se vracet. Tohle se dělá z toho důvodu, že jinak by se tam srocovaly příliš velké davy, tady tím způsobem oni jsou schopni nějakým způsobem regulovat tu velikost té skupiny a nikdy není na jednom místě příliš mnoho lidí, nebo nemělo by být. S tou svojí skupinou, se kterou jdete dovnitř, tak procházíte prakticky pouze prvními třemi místnostmi a potom už ničím. Jo? Ale to je důvod, proč kupovat ty ranní vstupenky. Takže abych se vrátila k tomu mému postupu, tak já jsem někdy v prosinci koupila lístky na únorový ranní slot na 9:00. Jeden lístek stál 1550 korun, což teda musím říct, že trošku bolelo. Na druhou stranu fajn je, že děti pod 5 let můžou dovnitř zadarmo. Takže tohle my jsme využili, naší dceři bylo čerstvě 4, takže jsme ji vzali sebou, protože teda vlastně mohla tu prohlídku absolvovat, aniž by musela platit. Můj muž teda není Harry Potterem, jak už jsem několikrát zmiňovala, příliš políbený, řekla bych, že spíš je úplně nepolíbený, ale naznal, že chce vidět Aragoga a přidal se teda ke mně především jako guvernantka našeho společného plodu lásky, protože samozřejmě já jsem úplně neměla vevnitř čas na to věnovat se příliš ještě dceři. V podstatě já jsem si procházela expozice sama, jenom jsem vždycky moji podržtašku zavolala na fotku a takhle na společný oběd a oni společně procházeli úplně jiným stylem, věnovali se jiným věcem a musím říct, že i když ta studia jsou doporučována pro děti zhruba od 6-7 let, tak ta naše 4letá se tam zabavila celou dobu, byla spokojená, líbilo se jí to, dokonce přestala tvrdit, že Harry Potter smrdí, takže klidně tam vemte malé dítě sebou, pokud mu není 5, samozřejmě vy znáte vaše děti, víte, jestli to zvládnou, nezvládnou, jo. Každé dítě je jiné, dcera je relativně klidná. Takže pokud máte dítě, které takové věci zajímají, klidně ho tam teď vemte, dokud mu těch 5 není, protože potom už to bude drahé. Tímhle s tím hasly ty předchozí přípravy, tohle to všechno se odehrálo někdy teda v tom prosinci před Vánoci a potom už nic, dobrý, my se dostáváme v čase kupředu až do momentu, kdy jsme teda přijeli do Londýna. Přímo do těch studií jezdí autobus, který už máte v ceně vstupenky, což je podle mě fajn, protože ta studie se nachází kousek za Londýnem nebo respektive v okrajové části Londýna. Fajn je taky to, že ty autobusy jsou dvoupatrové a jsou potištěné Harry Potter vizuály. Jediné, co teda nechápu, je, proč nejsou fialové, aby vypadaly jako záchranný autobus. To si myslím, že by všechny fanoušky nadchlo mnohem víc než obří fotka Klofana, která na tom autobuse je. Ale i tak je to krása. Minimálně pro mě i tohle byl zážitek. Vypadá to skvěle, v těch 15 minutách jízdy k těm studiím, k vám potom z obrazovek hovoří Tom Felton, který vám dává nějaké praktické typy k prohlídce, takže to už vás tak jako nadchne do začátku. Co už tak fajn není, je fakt, že ten autobus odjíždí pouze ze zastávky Watford Junction, která je téměř na okraji Londýna. Je to tak daleko, že tam ani nejezdí metro. Na druhou stranu zase dobré je, že to je vlaková zastávka. Tudíž pokud budete bydlet v centru, tak se tam velmi jednoduše dostanete vlakem z nádraží Euston za zhruba 20 minut. Potom jenom vylezete z toho vlaku, přesednete na autobus, ten stojí hned před vlakovou stanicí, nelze přehlédnout, protože to je dvoupatrový autobus s Klofanem, jak už jsem říkala, a šup za dalších 15 minut už vystupujete ve studiích. Takže pokud se do Londýna budete chystat vyloženě za Harrym Potterem, tohle bude hlavní cíl vaší návštěvy a to gro toho všeho, nevíte, kam potom bukovat ubytování, tak vám doporučím dát si to někam kolem Justnu, protože to pro vás bude rozhodně nejstrategičtější a budete mít velmi jednoduchou tu cestu. Já jsem tohle samozřejmě při bukování ubytování nevěděla, našla jsem nám ho v úplně jiné části Londýna, trošku víc na okraji a tudíž nás ráno čekala o dost komplikovanější cesta, která teda spočívala v jízdě autobusem, potom přestupu na vlak a konečně na autobus potištěný Klofanem. Tu prohlídku jsme měli od 9 a z domu jsme vyjížděli v 6:40 v totální tmě a dešti. A tady je takové překvapení téhle epizody. Já jsem se rozhodla vám autenticky části toho dne nahrávat na mobil, takže tady máte moje pocity z té ranní cesty do studií. Tak jsme před chvílí vyjeli, asi 5:30 ráno. Venku prší, všichni v autobuse jsou černé a spí. A nás čeká asi 2hodinová cesta z centra Londýna na okraj Londýna, kde jsou studia. Já bych poprosila, abyste když tak omluvili zvuk, lépe to v těch daných podmínkách nahrát nešlo, to bych sebou musela tahat mikrofon, což s příručním zavazadlem úplně nebylo možné. Takže takhle jsem se cítila ráno cestou do studií. Tohle to byla teda moje taková lehká chyba, protože díky tady tomu mému bukovacímu rozhodnutí my jsme teda jeli do těch studií skoro 2 hodiny, což v tu ranní dobu úplně jako trošku bolelo no, na dovolené, co si budem. Ale pokud lépe zvolíte to ubytování, tak tam můžete být za chviličku.
V 8.30 už jsme každopádně stáli ve frontě na kontrolu lístků a batohů, což je třeba opět věc, která mi vůbec nedošla, že se tam budou šacovat tašky. A měla mi dojít, protože v Londýně se to dělá všude. Už několik let prostě v Londýně kamkoliv jdete, tak vám prochází batohy a zavazadla. Tím pádem se nám tam stal takový, možná řekla bych, mini trapas, protože já jsem nám zbalila svačinu, což je úplně v pořádku. Ve studiích je uprostřed kavárna, kde se dá najíst a napít, ale není tam příliš velký výběr a je úplně v klidu a i bych to doporučila vzít si jídlo vlastní a sníst si ho tam. Není to takové to čecháčkovské, že si berete jídlo někam, kde si ho máte koupit. Tady s tím počítají. Ty stoly tam jsou proto, abyste si snědli svoji svačinu z domova, jo? No ale já jsem teda sebou krom cornwallských bašt a dětské láhve s pitím vzala i jedno pivo ve skle. Měli jsme potom v plánu sejít se zbytkem výpravy, která tam byla s námi, se zbytkem mé rodiny, která taky byla v Londýně, ale ne ve studiích, a chtěli jsme si jít sednout do parku. No a mě až na místě došlo, že pivo ve skle bude asi problém vevnitř. Naštěstí tam byl strašně fajn sekuriták, co se jenom zeptali, jestli to je s alkoholem. Já jsem teda neměla odvahu lhát, takže jsem řekla, že jo, smířená s tím, že mi to vyhodí, tak mával rukou a jenom poprosil, ať to teda nepijeme vevnitř, což jsme stejně neměli v plánu. Takže to prošlo, cítila jsem se trošku trapně, zpětně to byl blbej nápad tahat pivo do studií, ale zkrátka z nějakého důvodu mi to nedošlo. Takže pokud tam budete mít cestu, tak neberte si sebou sklo, nože, drogy, prostě nic takového, co normálně nepatří do batohu, jo, na takovouhle akci. Obecně teda musím říct, že personál je tam extrémně milý a nápomocný, vůbec se nebojte se ptát, oni ví spoustu informací ze zákulisí, s čímkoliv rádi pomohou a opravdu, když máte čas a umíte anglicky, tak se s nimi zakecejte. Mám zkušenost, že velmi rádi popisují zážitky. Spousta z těch lidí je z okolí, že třeba pochází přímo z Leavesdenu, z té čtvrti, ve které ta studia jsou a mají zkušenost nejenom s Harry Potterem, ale i s jinými filmy, které se tam natáčely a zkrátka rádi prostě mluví o tom, co zažili. Takže to může být opět taková zajímavá část té prohlídky. Mě třeba osobně hrozně potěšil pán, který mi pípal lístky, protože já jsem si zvýšila jas na mobilu, aby ty QR kódy šly přečíst a on na mě ještě z dálky potom volal, ať si ten jas nezapomenu snížit, aby se mi nevybila baterka. A já jsem si v tu chvíli říkala, že to trošku hrotí, ale než jsem ta studia prošla, měla jsem méně než 20% z toho, jak jsem fotila a natáčela. A v tu chvíli jsem pochopila a zpětně ocenila tu jeho velmi dobře míněnou radu. Takže kdo má blbou baterku, berte krom svačiny i powerbanku nebo aspoň nabíječku, je velmi pravděpodobné, že ji budete potřebovat. Tak jo, tak to byly takové ty obecné věci a teď bych ráda začala popisovat to, co je ve studiích k vidění, jak to na mě působilo. Ale to je zase téma, které si myslím, že by některým z těch, kteří ještě studia nenavštívili, mohlo tu návštěvu zkazit. Já to samozřejmě nechám na vašem uvážení, ale vězte, že teda odteď budu povídat dopodrobna a popisovat, co se nachází přímo v těch studiích uvnitř. Jo? Takže pokud chcete poslouchat dál, poslouchejte. Pokud si to nechcete vyspoilerovat, tady bych to asi utnula. Poté, co nás tedy úspěšně pustili dovnitř, jsme hledali nějaké místo, kam si dát bundy, kabáty, ale paní nám poradila, ať si je necháme na sobě, že část té prohlídky je venku. Což byl docela oprus se s tím celou dobu tahat, protože v tom únoru těch věcí, co jsme sebou měli, bylo docela dost a zpětně vůbec nebyly potřeba. Protože ano, vy chvilku jdete přes nádvoří, ale to nádvoří, tam jste zhruba 10 minut maximálně a i v těch 13 stupních, co tam v tom únoru byly, to bylo na svetr úplně v pohodě. Takže je to když tak na vás, oni vám tam ty bundy uschovají na těch informacích, když tak, tam si je můžete odložit. Já bych to teda zpětně udělala, jo? Teď vám zase pustím autentický záznam toho, jak jsem vstoupila do vstupní haly celého toho prostoru. Už jsem se dostala dovnitř, možná podle zvuku slyšíte, že tady je opravdu Harry Potter všude přítomný. Zrovna stojím pod obrovským, ale obrovským modelem maďarského trnoocasého draka, který pronásledoval Harryho ve čtvrtém filmu. Jenom jeho noha je větší než já a tím myslím chodidlo. Takže to je docela pohled, na který se asi nedá zapomenout. V té vstupní hale najdete na zdech volně k dispozici takzvané Harry Potter pasy, což jsou takové malé sešitky, ve kterých jsou úkoly, věci, které máte při prohlídce hledat a všímat si jich. Zároveň se do toho pasu můžete dávat razítka, je to potom taková hezká vzpomínka. Je to zadarmo, k ničemu to není, nedostanete žádnou cenu na konci, když najdete všechna razítka. Ale pokud sebou máte dítě nebo jste hraví, tak to doporučuju, protože myslím si, že hledáním těch různých věcí, jako jsou třeba ukrytí cornwallští rarachové nebo zlatonky, můj muž s dcerou s tím trávili většinu dne, bych řekla, a zabavilo je to. Potom ze vstupní haly je přímo přístup do suvenýrů, nicméně nemusíte se bát, ta prohlídka vás k ním zase dovede na konci, takže vůbec nemusíte chodit do suvenýrů hnedka na začátku, běžte si pěkně projít v klidu studia a až potom můžete jít brouzdat mezi suvenýry a nakupovat.
Když vejdete do úplně první místnosti, tak vás čeká tohle. Hned po vstupu do studií procházíte takovým tím šnekem, který se používá pro organizaci řady, protože jestliže jsou Britové v něčem dobří, tak je to v dodržování toho, jak mají řada. Takže v podstatě procházíte mezi fotkami z filmu a kolem jsou další lidi, kteří vás ale nijak neruší. Každý si jde, jak chce. Oni vás hnedka nepustí do světa, jen tak běžte si prohlížet. Na začátku jsou takové dvě místnosti, ve kterých se povídá, pouští se různé záznamy a tak. Je to trošku podobné tomu, jak to bylo uděláno ve Vídni, kdo tam byl, ale to závěrečné odhalení první místnosti, teda to je mazec. Tam se zvedne plátno s obrazem dveří do velké síně a za ním jsou skutečné dveře do velké síně. To bylo wow. K té kecací pasáži, která tam na začátku v těch prvních dvou místnostech byla, kde vám vlastně ti zaměstnanci povídají nějaké informace, do začátku jsem si nahrála taky takový drobný poznatek. V první části prohlídky je docela dost povídání, kde jsou v podstatě jenom videa, nebo se tam sedí, stojí, kouká na nějaké obrazovky, ale pozitivní je to, když tomu rozumíte, tak je fajn, že záběry a věci, které se tam říkají, tak nenajdete moc v YouTubeových videích nebo prostě v doprovodných materiálech, které mu potřebují jinde. Takže za mě i tady ty videa byla fajn a před tím začátkem prohlídky je to určitě zajímavé. Tak a tím začíná to hlavní. Ta první místnost, kterou procházíte, je velká síň, ve které jsou teda jenom dva stoly místo čtyř, asi aby se dalo projít. A to je zcela vykompenzováno tím, že tam je provedena zvuková a pyrotechnická scénka jakože Weasleyovských výbušných velerachejtlí toho momentu, kdy Weasleyovi utíkají z Bradavic. Je to tam proto, nebo respektive bylo to tam v tom únoru proto, že ve studiích mají vždycky zhruba jednou za 3 měsíce zaměření něco jiného a my jsme tam byli zrovna v momentě, kdy byli zaměřeni právě na kratochvilné kouzelnické kejkle. Jiná témata bývají třeba Vánoce v Bradavicích nebo Halloween, který bývá spojen s černou magií a tak. Třeba teďka od dubna jsem se dočetla, že tam nově je i učebna jasnovidectví, která tam ještě nebyla, když jsem studia navštívila já. Takže oni postupně ty prohlídky obměňují, přidávají místnosti, mění to celkové zaměření. Takže to je podle mě důvod, proč tam někteří lidé chodí i opakovaně. Na druhou stranu mě trošku mrzelo, že na stolech jsou jenom příbory a moje oblíbené karafy s prasečí hlavou, což je mimochodem merch, který potřebuju, nebylo tam žádné jídlo. Nečekala jsem, že tam budou opravdové jídlo, ale aspoň nějaké ty falešné kuřecí stehínka, zelená jablka bych tam ocenila. Bez nich to bylo takové trošku smutné, ta hala. V téhle z té místnosti doporučuji moc neokounět, prohlížet si hned, co potřebujete, protože to je poslední místnost, ze které vás po chvíli vyženou. A to z toho důvodu, že po vás je další skupina, které se taky odhalí takhle ten velký sál a která vstupuje do té síně zvlášť. A předpokládám, že by asi pro ně nebylo moc epické, kdyby se takhle otevřely ty dveře do velké síně a za nimi byla předkloněná bára, jak si fotí příbory. Takže nás tady z té síně po chvilce vyhnali do obrovské haly vedle. A já jsem se v první chvíli bála, že to tak bude celou dobu, že vždycky budeme mít v té místnosti nějaký omezený čas na to, abychom všechno viděli. Takže jsem tam tak chvilku zděšeně pobíhala jak kuře bez hlavy a snažila jsem se všechno vstřebat. Po malé chvíli mi došlo, že aha, tohle asi nebude na chvíli, tahle hala je fakt obrovská a taky, že ne. V téhle z té části jsme strávili rozhodně nejvíc času. Jsou tam všemožné scenérie. Jo? Najdete tam společenské místnosti Nebelvíru a Zmiozelu, Brumbálovu pracovnu, děravý kotel i s ukázkou toho, jak ho třeba točili v perspektivě. Je tam doupě. Doupěti si třeba pomocí tlačítka můžete různé části místnosti rozpohybovat. Jehly štrikují, mrkev se sama krájí, takové ty věci, co byly ve filmu. Myslím si, že u tohohle mačkání tlačítek dcera taky strávila hodně času. Je tam Hagridova chýše, učebna lektvarů, ve které Snape donekonečna opakuje svá nejslavnější slova, která jsem vám teda taky pro atmosféru nahrála. Je to opravdu dechberoucí. Jediná věc, co mě tady mrzela, je to, že jak jsou ty věci za páskami, tak stejně pořádně nevidíte, aspoň teda pokud máte tolik dioptrií jako já, detaily. Takže já jsem si všechno musela fotit a pokusím se si to potom přiblížit na těch fotkách, až ty informace budu potřebovat a budu je chtít používat třeba pro nějaké další epizody. Na konci tady té obrovské místnosti s takovým natáčecím galimatiášem je potom místo, kde jsou, řekněme, takové interaktivnější věci. Jo? Tam si k sobě pomocí slova up, neboli nahoru, vzhůru, nevím, jak to je v češtině, a teda zřízence, který nenápadně stojí za vámi s čudlíkem za zády, tak si můžete přivolat školní koště, což je super, minimálně třeba na video. Tohle je zadarmo
ale taky si tam můžete zaplatit pobyt před zeleným plátnem, kdy buď teda jezdíte na koštěti, nebo se případně fotíte na plakát, jako měl Sirius a Bellatrix. Za mě tohle je na prd. Nemyslím si, že to je věc, za kterou byste měli utrácet, protože balíček těch 4 fotek a DVDčka se zhruba 2minutovou jízdou na tom koštěti stojí 40 liber, což je zhruba 1300 korun. Za mě to je děsně moc, ale hlavně, já teda nevím, jak ten plakát, ten může vypadat dobře, ale nepohybuje se, je to jenom fotka. Ale to ježdění na tom koštěti nevypadá vůbec realisticky. Tam jsou vidět vlastně na obrazovkách záběry toho, jak ten člověk jezdí, a je to kýč jak bič, takhle bych to nazvala. Samozřejmě, protože to tam není tak, že by to dělal profesionální klíčovač na zelené pozadí, který to dělal pro filmy, tam prostě mají předpřipravenou scénu a jenom tam doklíčují váš obličej. Takže jako tohle za mě ne, jo? Být vámi, aspoň pokud jste skrblíci jako já, zůstala bych jenom u přivolávání toho koštěte, které je zadarmo. Potom tam byla paní, která jednou za čas vysvětlovala některé efekty, třeba tam ukazovala, jak udělali ten efekt s dortem, který se vysypal na hlavu paní Masonové. Říkala, že byl ze skelné vaty, která je extrémně lehká, pověšený na silonu. Oni silon používali obecně rádi na dopisy u Dursleyových, na svíčky ve velké síni. Vevnitř v tom dortu byla výklopná dvířka na dálkové ovládání a dovnitř nacpali, to se jmenuje Angel's Delight a je to takový britský desert, trošku bych řekla, že to připomíná český něco mezi pudinkem a smetanou, jo? Taková prostě hmota. Takže oni ten dort vlastně pomocí nějakých kladek přesunuli nad tu herečku, pomocí toho dálkového ovládání otevřeli ta dvířka a na ní se vykydlo strašně moc tady toho desertu. Tak to byl ten vlastně jednoduchý způsob, jakým tady tu scénu udělali. No a potom tam vysvětlovala i to, jak lítaly dopisy u Dursleyových. Že původně si mysleli, že budou muset tohle všechno udělat digitálně, ale jeden ze členů štábu řekl ne, ne, a dotáhl z pošty starou třídičku na dopisy. Protože tady ten člen štábu měl údajně předchozí zkušenosti s prací právě na poště a věděl, jak ty třídičky fungují. Takže tu třídičku přivrtali z druhé strany těch Dursleyovic dveří, pustili ji a ona začala metat dopisy po místnosti. Tohle, co tam paní ukazovala, a bylo to docela efektní a přesně jako ve filmu. Takže úplně taková jednoduchá blbina a pomocí toho vyřešili něco, co by jinak dělali digitálně dlouhé měsíce. V téhle z té části byla taky ukázka toho, jak se pracovalo s perspektivou utvoření Hagrida a té jeho chýše, tak aby on vypadal větší, ostatní vypadali menší. To také nebyly žádné digitální efekty. Stejně jako u Pána prstenů to dělali tak, že vlastně všechny ty věci byly vyrobeny tak, aby ten, kdo sedí dál, byl menší a ten, kdo sedí blíž, byl větší a vypadalo to, že sedí vedle sebe. Tohle je místo, u kterého se taky můžete vyfotit v té Hagridově chýši. Všude tam mají stojánky na mobily, což je velmi praktické, protože i když jste tam sám, tak stačí, že si nastavíte čas, dáte tam mobil a ono vás to vyfotí. No a po tady té velké hale už byla řada na cestu za povězeným lesem, který je prý taky relativně nový, nebyl tam před několika lety a ta se mi teda líbila strašně. Což dokazují tyhle dvě nahrávky, které vám teď pustím. Zrovna procházím zapovězeným lesem. Je tady absolutní ticho a tma. Trošku mě děsí, co se objeví za další zatáčkou, protože mám takové tušení, že to možná budou pavouci. Byli tam pavouci a byli epičtí. Mazec, neuvěřitelný. Ti pavouci jsou jeden z nejhezčích zážitků zatím. Bylo tam hodně kouře, tak strašně moc, že naše malá se v něm úplně ztratila. Museli jsme ji zvednout, aby jsme ji ještě našli. Takže pokud sebou máte dítě, doporučuji tuhle tu část možná spíš proběhnout, protože ti pavouci se opravdu objevují z ničeho nic ze tmy vedle vás a jsou obrovští. Naše malá i manžel se pavouků bojí, takže oni jenom proběhli. Já jsem zůstala déle, byla jsem fakt nadšená. Hodně se mi potom líbila i ukázka toho, jak vytvářeli patrony, což je taky vidět v tom zapovězeném lese. V podstatě to dělali tak, že zvířetům pověsili na záda takovou svítící vestu a pomocí této pak klíčovali. No a poté, co projdete tím děsivým zapovězeným lesem, se octnete na nástupišti 9¾, abyste se asi zase uklidnili trošku, a tam je možnost si projít bradavický vlak, kde je každé kupé naaranžováno tak, že odpovídá jedné z těch mnoha cest, kterou teda žáci podnikli. Co se mi hodně líbilo, nicméně do těch kupé se nemůžete podívat, koukáte se do nich jenom skrze sklo toho vlaku, ale i tak je to zajímavé. Navíc je tam stůl, kde si můžete s instruktáží vyrobit huláka, což opět zabaví i menší děti, když jim trošku pomůžete. A je to pro ně taky takový vrchol té prohlídky, že si tam, nebo minimálně pro dceru to bylo, že si tam mohla něco poskládat a pak s tím chodila a hulákala na nás. To nástupiště je jinak zase hodně o fotkách. Jsou tam vozíky ve zdi, u kterých se můžete fotit. Je tam ten samotný bradavický expres. A bohužel zrovna tady tahle místnost je nasvícená podle mě snad nejhůř ze všech.
takže ty fotky od tam ať jsou bídný, což trošku vlastně neodpovídá tomu, k čemu je určená, podle mě. No a pak už procházíte do té slibované kavárny, která je přesně v půlce prohlídky, což se hodí vědět, protože díky tomu potom trošku víte, jak jste na tom, jestli jdete rychle, jestli jdete pomalu. A tam je největším hitem a jedinou Harry Potterovskou věcí k přímé konzumaci, kterou si tam můžete zakoupit, máslový ležák. Momentálně stojí 7 liber 45 pencí, což je 220 korun, s tím, že potom si můžete teda, nebo spíš musíte, vrátit nejde, nechat skleničku. A já jsem věděla, že ten máslový ležák nikdy není dobrý, nebo respektive já jsem nikdy nenarazila na takový máslový ležák, který by mi chutnal. Takže jsem šla na jistotu, brala jsem jenom jeden a teda předčil má očekávání, musím říct. A to v tom smyslu, že ani ve třech jsme ho nevypili. Dokonce ani to dítě, které by nejradši žilo jenom na cukru, ho nechtělo, že to je moc sladké. Oni to točí přes dvě pípy. Nejprve z jedné z nich jde ta bublinková limonáda, která ještě jakž takž s přivřenými oky jde vypít. No jenomže potom tam z druhé pípy doslova naprcají, to jinak nejde popsat. Ta pěna neteče, není ani tuhá, prostě takové bobany, z toho prcají ven, to bílé nahoru. A z toho se mi teda regulérně zvedal kufr, už když jsem to cítila, už když to tam dávali. Poté, co jsem se toho napila, tak jako mě fakt stačil jeden lok a hotovo. Ještě druhý den jsem pak měla tu pachuť v puse. Někteří si teď asi říkáte, že jsem možná hysterka, že přeháním, protože mi došlo i pár zpráv, že vám třeba ležák chutnal, jo? Vězte, že 95% lidí mi napsalo, že se z toho málem poblili, hlavně když si koupili každý svůj a nechtěli to tam nechat za ty peníze, že jo? Takže ano, já vám neberu, může vám to chutnat, mě to rozhodně nechutná. Tohle je za mě pravděpodobně nejhorší věc na celých studiích. Ty ceny a kvalita doprovodných věcí, jak toho ležáku, tak té projížďky na koštěti na video. Taky mě trošku mrzí, že Harry Potter je vlastně proslavený hlavně těmi popisy jídla. Oni tam mají kavárnu a absolutně krom toho ležáku nevyužívají její potenciál. Není tam jedno jediné jídlo inspirované Harrym Potterem. Kdyby tam měli alespoň nadneseně ta blbá zelená jablka, která furt chroupe Draco Malfoy. Místo toho tam mají k dispozici v nabídce burgery, mají tam křídílka, párky v rohlíku, hranolky. Klasické věci, co se prostě používají v fast foodech, jenomže krom těch hranolek asi jediná jídla, která se v Harrym Potterovi zásadně nejí. Já to tady tak jako lehce kritizuju, samozřejmě si uvědomuju, že asi není jednoduché vymyslet catering, kavárny, tak aby tam taková jídla být mohla, ale jestliže by někde měla být, tak v tomhle typu podniku. Stoly té kavárny jsou vytažené i na dvůr, který je ale tak strašně zajímavý tím, co na něm je, že vám to stejně nedá a místo, abyste seděli a odpočívali, tak po chvilce stejně zase vyskočíte na nohy a jdete prozkoumávat. Tohle je ta část prohlídky venku. Jediné, co je venku, tak je to nádvoří, kde jsou stolité kavárny a pár rekvizit, nebo pár setů. Je tam zmenšený model doupěte, který je ale i tak bych řekla docela veliký, třeba pětkrát větší než já. Je tam zobí ulice v opravdové velikosti, jak zepředu, tak i interiéry, které jsou potom naaranžovány do těch nejimpresivnějších scén, tedy nafouklá teta poletující dopisy. Je tam bortící se chodba na tom ve filmu Vratce vypadajícím mostě, kterou se můžete projít. Teda ona se nebortí, to by taky bylo cool, kdyby tam měli nějaký efekt, že by to se to s vámi hýbalo, tak toto nedělá, jenom se tím projdete. Můžete se tam vyfotit ve Fordu Anglia, v záchranném autobuse, do kterého bohužel se nedá jít dovnitř. Postele v něm taky, myslím, nejsou, ale je tam teda ta jakoby venkovní schránka v Siriusově motorce. A pak, pokud se nepletu, tak docela nově je tam taky skleník z druhého dílu. Zvenčí nádherné, jo? Plazí se tam přes něj ty kořeny, těch rostlin, pecka. Vevnitř za mě už to taková sláva není, jsou tam prakticky jenom mandragory v něčem, co má asi připomínat hlínu. Ale teda líp se z toho dostávají, když je vytáhnete. Můžete si je vytáhnout, je to zábavný, ale jinak tam není nic extra zajímavého, žádná zábavná rekvizita, žádné děsivé rostliny, nic. Je to koncipované stejně jako třeba ten průchod tím bradavickým spěšným vlakem tak, že jdete v řadě za sebou, takže všude kolem je hromada lidí a vy musíte spěchat. Jinde mi ti lidé, kteří tam teda samozřejmě vzhledem k tomu, že to je většině věků vyprodané, jsou, nevadí. Ani jsem nevnímala, že tam kolem mě někdo chodí, ale tady v té části to pro mě bylo třeba trošku nepříjemné, že tam vlastně jste v takovém šnekovi a rychle, rychle běžte, vytáhneš mandragoru, jdeš. Ještě je taky na tom nádvoří bradavická fontána, která se nachází na nádvoří v Bradavicích, což mi taky přišlo hezký. A potom už vstupujete do té druhé části prohlídky, která je z velké části tvořena výstavkami oddělení make-upu, speciálních efektů.
Tam najdete různé masky těch jednotlivých postav, jsou tam popisy a ukázky toho, jak se třeba odlévají ty obličeje těch herců, jak se potom z latexu vytváří jejich podoba pro ty figuríny, které jsou potřeba, třeba zombie Batilda Bakšotová a takhle. Jo? Když je potřeba někdo, kdo nehraje, jenom někde leží nebo je mrtvý pod vodou, tak je to figurína. Za mě tohle to byla hodně vizuálně hezká, ale trošku méně zajímavá pasáž, protože já většinu tady těch metod a postupů znám. Mě vždycky speciální make-up extrémně zajímal, filmové efekty taky. Věřím, že pro někoho, kdo je tady tím tématem nepolíben, je tohle extrémně zajímavá část. Další místnost se věnuje Gringotovým. Představte si, jak si asi myslíte, že ten set je velký, tak je ještě větší. A vypadá úplně přesně jako ve filmu do posledního chlupu v nose skřeta. Je tam spousta povídání o tom, jak ty Gringotovi vybořili, jak vyráběli ten vozík a hlavně vy se můžete podívat přímo do toho Lestrangeovic trezoru, prozkoumat ten jeho obsah, který je, řekněme, eklektický. To byl další moment, kdy jsem litovala, že nevidím lépe, protože za mě ty provazy jsou prostě moc daleko a nevidím tam ty detaily víc než v tom filmu. Ale to nevadí, jak říkám, proto jsem to fotila. V téhle z té části je potom další možnost se taky vyfotit, konkrétně s mečem Godrika Nebelvíra, která se brodí té horami zlata, ale zase za mě to není úplně dobře nasvícené, což je pochopitelně pro ženu v mém věku zcela zásadní. Nevím, kdo si tam myslel, že modré světlo přímo do obličeje bude někomu lichotit, mě nelichotí. Než ten prostor Gringotovic banky definitivně opustíte, tak vás čeká ještě jedna závěrečná místnost, která mi teda doslova vyrazila dech. Je tam expozice, ve které je ta banka zbořená, poté, co Harry a spol. Vypustili draka z díry a on jim to tam rozbil. Součástí je i plátno s projekcí toho zuřícího draka, které je doplněné o nějaké efekty a celé to prostě vypadá, jako by tam ten obří drak opravdu řádil. Dcera po prohlídce úplně na konci prohlásila, že ten drak byl to nejlepší, co tam viděla, což je docela vtipné, vzhledem k tomu, že podle manžela ho jenom uviděla v dálce, tu místnost přeběhla rychlostí blesku a honem pryč. On sám celou tu animaci viděl až z mé nahrávky. A i tak to pro ně bylo to nejlepší z celé prohlídky. No a po tady tomhle tom velkém drama, kdy máte na malou chvíli pocit, že vám jde skutečně o holý život a říkáte si, že jste byli blázni, když jste se někdy chtěli stát součástí toho světa, ve kterém žijí draci, vás prohlídka vyplivne v oáze klidu a míru na Příčné ulici. A tam najdete výlohy všech těch obchodů a obchůdků, na které můžete v Harrym Potterovi narazit, od kratochvilných kouzelnických kejklí přes sovím žourkov až po krucánky a kaňoury. Bohužel nemůžete jít dovnitř do těch obchodů, pouze se můžete kochat a procházet po té ulici. A já musím říct, že v téhle z té části bylo i fajn, že tam ti další lidé byli, protože jsem najednou měla pocit, že jsem opravdu na rušné, živé ulici, kde lidé často skutečně v hábitech a v různém oblečení z Harryho Pottera pospíchají za nákupem různých brků a učebnic, výroby zlatonek nebo tak něčeho. No a tím se dostáváme do poslední haly, ve které najdete zmenšený, ale pořád tak 30x větší než já, model bradavic, který používali na točení všech těch scén, ve kterých je hrad vidět zvenku. Já tam byla v době, kdy byly tématem, jak už jsem několikrát opakovala, ty kratochvilné kouzelnické kejkle, takže na něj v pravidelných intervalech promítali ohňostroje Freda a George. Jinak bych řekla, že to je spíš model na kochačku. Vím, že v té zimní podobě tam zase na něj sněží a takhle, na Halloween tam jsou možná duši, nevím. Je to model, kolem kterého se projdete, pořádně si konečně určíte, kde co mělo ve filmu být a proč. Je to detailní, krásné a mně se hlavně strašně líbí, že celá ta prohlídka tím pádem končí pohledem na bradavice, něčím, čím celá ta série a celý ten Harryho příběh v podstatě začal. Připadá mi to takové symbolické vlastně. Takhle oklikou vás ta prohlídka dovede tedy zpět na začátek k tomu už zmiňovanému souvenir shopu, který je veliký, ale rozhodně není největší, jaký jsem kdy viděla. Co mě mrzelo, bylo to, že v něm neměli prakticky žádné knihy, spíš klasicky oblečení, plyšáky, nějaké sladkosti. Co je důležité zmínit, je to, že tady v těch souvenir shopech u nějaké Harry Potter atrakce bývají ty suvenýry vždycky dražší než kdekoliv jinde. Pokud řešíte peníze, doporučuji nenechat se zlákat, suvenýry si prohlédnout, říct si, co se vám líbí a pak si to srovnat s tím, kolik to stojí na internetu, zjistit, jestli to jde objednat do České republiky nebo jestli se to prodává u nás a podle toho se rozhodovat. Protože vy si říkáte, že tady hrotím 10 koruny, ale třeba u toho klasického Harry Potter svetru s tím háčkem, který měl v jedničce od paní Weasleyové, ten rozdíl dělá skoro 1000 korun, když ho koupíte na místě a když ho koupíte přes internet. A to si myslím, že už jsou peníze, co většina lidí ráda ušetří.
Takže to je za mě možná takový tip, i když já mám teda v tomhle případě máslo na hlavě, tentokrát jsme neodolali. A nějaká ta plyšová Hedvika pro dceru nám možná do tašky zabloudila, stejně jako ceny na moje besedy. Pak tady mám ještě poslední nahrávku, ve které hodnotím, jak dlouho nám celá ta prohlídka zabrala. Celá studia jsme prošli asi za, no přišli jsme v 9 a teďka je 12.18, včetně gift shopu. A myslím si, že jsme tam strávili opravdu hodně času. Takže tak ty 3 hodinky si na to určitě vyhraďte. Možná bych podotkla, že jsme šli spíš rychleji. Respektive já jsem hodně fotila popisky a ten obsah s tím, že se na to potom kouknu až doma, protože jsme nechtěli, aby se malá začala nudit. Ale věřím, že když tam je člověk sám, mezi dospělými, nikam nespěchá, chce si to užít a vychutnat, tak tam toho času stráví podstatně víc. Takže opravdu si myslím, že ten ranní termín na tu prohlídku je opodstatněný, protože když tam přijdete třeba až ve 3 hodiny, tak máte 2 hodiny nebo 2,5 hodiny na to, abyste to prošli a to je za mě málo. Po dokončení prohlídky jsme potom naskočili na bus zpátky do centra, který nás odvezl na tu stejnou vlakovou stanici a bylo po všem. Moje dojmy? Já bych celkově tu prohlídku určitě doporučila, moc mě to bavilo. Nenudila jsem se ani chvíli, hrozně se mi líbilo, jak byli zaměstnanci milí a úslužní. A není to jenom takové to, v zahraničí jsou všichni milejší. Já si opravdu myslím, že oni se tady snaží o to, aby ten zážitek byl pro ty lidi, kteří za to ty peníze zaplatili, co nejmagičtější. A tím pádem jsou nabrýfovaní, aby opravdu byli milí. Takže tohle za mě bylo moc hezký. Líbilo se mi, jak je to tam celé vymyšlené, že to celé dává smysl, je to ucelené, dozvíte se tam spoustu zajímavostí. Určitě bych si každopádně vzala vlastní jídlo a hlavně máslovému ležáku bych se vyhla na stohonu. Chápu, že to nejde. Já jsem taky věděla, že to je po čertech hnusné. I tak jsem si to jako vrchní zvědavec prostě dát musela. Potřebovala jsem zjistit, jak moc je to hnusné. Takže i když vám říkám, ať se mu vyhnete, tak je mi naprosto jasné, že ho stejně ochutnáte. To je dneska asi všechno. Doufám, že vás ta epizoda bavila nebo že pro vás byla minimálně něčím zajímavá. Já tenhle týden na Instagramu budu sdílet různé moje fotky a zážitky z toho, co jsme vlastně teda v těch studiích viděli, takže tam to uvidíte i s tou fotopřílohou. Ve čtvrtek na Hero Hero potom vyjde epizoda, ve které vám řeknu konkrétní fakta, informace, co jsem se v těch studiích dozvěděla. Jo? Všechno, co jsem vyčetla z těch tabulek, vykoukala z těch setů, takový ty drobnosti o tom, jak ty filmy vznikaly a co tam bylo zajímavého, tak to všechno vám nahraju do epizody na Hero Hero, na kterou se moc těším a myslím si, že bude minimálně stejně zajímavá jako tahle. Tak se mějte krásně, zanechte si na tvářích své čarovné úsměvy a doufám, že se uslyšíme příští týden. Neplecha ukončena.